Tak dámy a pánové, my budeme moderovat společně s panem profesorem Zimou. Vítáme vás na prvním poprázdninovém klubu Jana Evangelisty Purkyně. Do Vánoc budou ještě dva další, to si řekneme v závěru. Dnes už je teda klub 31. a vymysleli jsme téma o historii fotografie. Inspirovala nás tomu fotografie Jana Evangelisty Purkyně z profilu, o který pan ředitel Zdravotnického muzea řekl, že je asi jediná z profilu pořízená. Kolega profesor Hendl, který tady sedí, statistik, má bratrance, který je potomkem poslance Antonína Majera, ke kterému dohledal pan doktor Jordan také nějaké informace v Národním muzeu. Ten byl společně poslancem s Purkyněm, takže když přehodíme další obrázek, tak na další straně je to věnování Purkyňovu Antonínovi Majerovi, který proslul tím, že zakládal tady po Rakousko-Uhersku průmyslové školy a zabýval se uměleckými řemesly. Pan doktor Frouz přítomný tu fotografii zkoumal a fotografoval, takže až budeme bavit o retušování, tak je tam trošku vidět nějaké retuše. Je fakt, že všichni ti, kdo na různé medaile dělali Purkyněho z profilu, ho asi dělali tak nějak po paměti, že to není úplně přesně jako to je na té fotografii, ale k tomu se dostaneme. Takže to jsme vzali jako takovou záminku. Pak samozřejmě, já jsem o tom moc nevěděl, ale zorientoval jsem se, že nejstarší české fotografie je v Mnichově pořízená fotka rodiny Chodků a pošta v Litomyšli a slavnost Božího těla v Brně 1840, to jsou vlastně tak eurotypy, jak tomu dojdeme. A pan profesor Zima, který byl včera v Litomyšli, jestli můžu poprosit o ten další obrázek, ještě ten další, tak vyfotil poštu v Litomyšli a je to skutečně, to odpovídá, je tam sice přistavené jedno patro, a když se podíváme na ten další obrázek, tak skutečně ta fotografie 1840, když nám ji tam dáte, tu další, musíte ji zvětšit trošku, tak skutečně to odpovídá té topice těch oken, mělo to tehdy jinou střechu a je to skutečně tak. Takže to jsou začátky české fotografie a my jsme si pozvali zajímavé diskutující. Pan Pavel Scheufler je nejznámější historik fotografie, bych řekl český, pokud jsem dobře informován, má krásné webové stránky, kde má spoustu fotografií, na které si jistě vyhledáte, spoustu těch historických fotografií podle let, jak existovaly. Paní doktorka Kateřina Bečková je z Muzea hlavního města Prahy a mimo jiné spoluautory vydala knížku, která tady leží před náma, která se tam před chvílí myhla, nejstarší fotografie Prahy, tak ty fotografie měst, to je zajímavá historie. Paní Libuše Jarcovjáková je fotografka, pedagogická fotografie. Pan doktor Hanuš Jordan má v Národním muzeu na starost sbírku fotografií a negativů, divadelních trofejí cirkusové sbírky. A magistr inženýr Martin Frouz je známý i hodně na naší univerzitě, je to především fotograf vědecké fotografie, zámeckých sbírek, egyptologie a také dokumentátor rekonstrukcí památek, protože původně jste, jestli se nepletu, stavební inženýr, je to tak? Strojní. Tak já děkuji vám všem, že jsme přijali pozvání. Tak teď kdo začne, chceš to říct úvodem? Tak já vám všem přeji krásný podvečer. Když jsme se právě bavili se Štěpánem o přípravě tohoto, tak mi říká, pošta v Litomyšli je jedna z nejstarších fotek. Já jsem říkal, no počkej, já tam budu. Tak včera v podvečer jsme procházeli Litomyšlí, ptal jsem se, kde je tady stará pošta a jestli je to tato budova, řekli je, tak jsem říkal, že ty budovy jsou trošku těch 160, 170 let malinko odlišné. Fotografie samozřejmě velmi z hlediska chemického, tak dneska už ta fotografie je, pro mě trošku ztrácí možná tu jedinečnost. Já si pamatuji, že táta z dovolené vždycky udělal jeden černobílý film, ten jeho kolega v práci vyvolal a mám zkroužkovaných z prázdnin 30 fotek. Pak se nebyly barevné fotky nebo ještě barevné diapozitivy a dnes mám takový pocit, co zbyde pro ty další generace, protože já mám sice asi 5000 fotek v mobilu, ale. No, takže to je spíš pak otázka pak na vás, co s těmi fotkami dělá, protože nikdo už to tisknout nechce, co přenecháme těm generacím, aby, když to řeknu ošklivě, moji fotku z mobilu pošty v Litomyšli z 19. září roku 23 někdo mohl za 100 let říci a teďka vypadá třeba jinak. Takže věřím, že se na to vaše pohledy na tyto věci do budoucna té fotografie něco dozvíme. Takže se ujme slova na téma, Jak vznikla fotografie, která je nejstarší na světě, mimo Českou republiku? Tak to je vždycky složitější s tím, co je první a co je nejstarší. Je kolem toho řada spekulací a omylů. Ono dá se říci, že už můžeme mluvit o začátku 19. století, kdy pánové Wedgwood a Humphry Davy dělali pokusy, ale měli problémy, jak to vlastně jako ustálit. To bylo 1801, 2. Pak samozřejmě to byl Josef Nicéphore Niépce, pak samozřejmě to byl Daguerre a ono těch lidí byla celá řada, nebyly to jenom lidé teda jako z té božské fotografické trojice, to znamená Niépce, Daguerre, Talbot, ale těch badatelů, kteří tady vlastně jako by mohli být uvedeni, kteří mohli být uvedeni, je opravdu jako celá řada, některé z těch jmen, prostě ty jsou prakticky jako neznámí, třeba Pluhar, jako úžasný Slovinec, který vytvořil nesmírně jako zajímavou vlastně jako technologii například. No a jako zase, co je nejstarší a co je první, to se člověk jako ani neodvažuje říct, že jo, protože pořád vlastně jako se přichází jako na něco jako nového a tak dále, ale ve škole se obvykle začíná teda jako portrét vlastně jako kardinál de Bambo a třeba to je Niépce, pak je ten pohled z okna na dvůr, také Niépce na asfaltové desce, to byla heliografie, zkoumali pan profesor Stulik ve Spojených státech velmi vlastně jako detailně, ona ostatně je teda ve Spojených státech na univerzitě v Austinu. A to se obecně uvádí, přičemž se tam jako liší, někdo říká 1826, 27, Niépce vedl poměrně podrobné záznamy o svých pokusech, no a pak to pokračuje vlastně dál, že Daguerre, ta smlouva vlastně, kterou měl s Niépcem, kdy mu bylo zřejmé, že ta cesta vzhledem k citlivosti asfaltu, která je opravdu jako misivá, že tudy ta cesta nevede tedy, takže on dělal pokusy zcela jiného charakteru. No a vznikla daguerreotypie, která 19. srpna 1839, což je takový jako oficiální datum, kdy daguerreotypie s technickými podrobnostmi byla předána světu. Já nechci teda hovořit dlouho zase. No, ten Daguerre byl v Praze taky, ne? Že jo? Pardon? Byl on v Praze, ten Daguerre byl, ne? Jak bratr? No jestli ten Daguerre také byl v Praze, byl, ne? Daguerre v Praze nebyl, my to známe, že by navštívil Prahu, ale je možné, že, ale taky to možná nepravděpodobné, to by se asi vědělo, že Talbot třeba jako možná Prahu navštívil, protože existuje jako... No, já myslím, že jsem... Ale nevím, jestli ho nenavštívil na Kynžvartě. Jo. Takže byl v Čechách, jo. Já jsem to někde četl, ale jako nefotografoval tady. Já měl informaci spojenou s Kynžvartem, taky jako pan kolega. Tam ty nejstarší fotografie byly uloženy, než se přemístili do technického muzea. No on byl, jako Metternich byl úžasný prostě, že jo, který teda jako na Kynžvartu působil, to byla prostě úžasná osobnost, teda opravdu jako velmi chytrý člověk, je Metternichův absolutismus, podobný nesmysl, že jo. To vždycky nadskakuji, když to slyším, ale on samozřejmě si dopisoval s Daguerrem, dopisoval si s Talbotem, zařadil tam, oni mu věnovali vlastně jako ty věci do jeho sbírky, která byla prostě úžasná a ty část teda těch věcí tam je. Paní kolegyně, paní Trnková vlastně jako velmi podrobně vlastně jako to popsala, věnovala se vlastně jako podrobně tomu výzkumu, zjistilo se, co vlastně zmizelo vlastně jako za tu dobu, že jo, s těmi peripetiemi vývoje na našem území, kdy to sídlo těch Metternichů, Kynžvart, vlastně jako tam byla i posádka, že jo, a tak dále prostě, takže jako je to takový jako torzo, ale tam jsou úžasné věci a jeden z těch jako skvostů Daguerrův snímek je teda ve sbírce Národního technického muzea a jeden je teda vypůjčený vlastně jako z Kynžvartu, že jo. Tak oni můžeme všeobecně vlastně... Američané to nabízeli nějakou neuvěřitelnou částku, ne, za ty... On to vlastní stát, že jo, to, co zbylo s tím Metternichem, to jsem někdy četl. A co na tom je vlastně na těch fotografiích u toho Metternicha? Co je na těch obrázcích? No, na tom jednom obrázku je zátiší, to byl celý takový jako soubor, něco je v Budapešti, něco je v Deutsches, respektive Městském muzeu v Mnichově, čili to byl jako soubor snímků a on vlastně jakoby mu jeden z těch snímků Metternichovi věnoval. No a vznikla zřejmě tahle ta fotografie 1838 asi patrně. No. A na tom druhém je ten Královský palác v Paříži vlastně. Jako. Ještě chcete někdo? Ano? Doplňte. Ono totiž se stalo, že francouzská vláda odkoupila ten patent od Daguerra a tím pádem ho vlastně, on se dostal jako, publikoval se prostě, dostal se na veřejnost. A tím pádem všichni vzdělanci, chemici, fyzici, prostě studenti se snažili jaksi začít vlastně napodobovat tu daguerreotypii a jsou známy, ale vybádala to moje kolegyně a spoluautorka tady té knížky paní Petra Trnková, různé zmínky v tisku, že někdo někde vystavil nějakou daguerreotypii a že tomu se něco dařilo, tomu se nedařilo. A to je, řekla bych, v té naší zemi, tedy v českých zemích, je v podstatě ještě spousta co bádat na tomhle, protože mohou existovat nějaké zmínky, můžeme se dovědět o nových jménech a mohou být někde zasunuty prostě zajímavé fotografie. A když jsme mluvili o těch, nebo kolega Scheufler mluvil o těch nejstarších fotografiích, tak já jenom doplním za Prahu, že tady se uvádí jako nejstarší nedochovaná fotografie, ale daguerreotypie, záběr na svatováclavskou mši, tuším, že je to březen 1848, která spustila vlastně ty revoluční události roku 1848. Ona se nedochovala, ale dochovala se litografie, která je podle ní zhotovená. Tím autorem měl být medik Václav Trajc, čili medik, vidíte, student přírodovědného oboru. Takže určitě takových bylo ještě mnohem a mnohem víc. A pak další, o které já přiznám se, že jsem nevěděla, dokud jsme nezačali dělat tuhle knížku, a to je fotografie sovových mlýnů, která je uložena právě v archivu Ústavu dějin umění, odkud je ta Petra Trnková, o které hovoříme. A to je fotografie, která je pravděpodobně, myslíme si, že může být asi nejstarší fotografií známou tedy v našich končinách. A je zajímavé, je taková hypotéza, že ji mohl zhotovit malíř Soběslav Pinkas, protože on na Kampě vlastně Pinkasovi měli velký dům a pravděpodobně kolem těch odkolkových mlýnů se pohyboval, byla tam i v budoucnu potom určitá návaznost rodinná, takže byl to zvídavý člověk, takže mohl zkusit si taky udělat fotografii. Tak to jenom na doplnění. Jakou máte nejstarší fotografii v Muzeu hlavního města Prahy? To jste mě zaskočil. Já myslím, že se to takhle nedá říct, ale ta nejstarší vrstva, to je zhruba tak nějak 1863-4. A Národní muzeum, pane doktore, má co? Já jenom můžu mluvit za sebe, za divadelní sbírku, za divadelní fotografie a negativy. My prokazatelně nejstarší fotografii máme herečky Flory Jajchové, ale pozor, to není daguerreotypie, ale jde už o fotografii zhotovenou ateliérem malíře a fotografa Karla Švestky, psáno německy, tedy u svatého Mikuláše, který byl také divadelníkem. A od toho Karla Švestky z té doby po roce 1859 máme celou řadu fotografií, celou řadu je 630 přesně, ale tady asi bych měl říct to nejpodstatnější. To je zachycení lidí vystupujících v divadle, ale nikoli záběry scény, záběry divadelního představení. Nejstarší a ojedinělou fotografii přímo ze scény, konkrétně Národního divadla, zhotovil kdo jiný než lékař, tak jako lékaři. Ve všem první byl to zubař původem z Kardašovy Řečice a jmenoval se Alfred Baštýř, člověk s velmi pohnutým osudem, ať spojeným s českožidovským hnutím, ať působil jako vynálezce a filmař a tak dále. A ten Baštýř v roce 1892 v podstatě bez jakékoliv přípravy z hlediště nafotil inscenaci hry Imre Madácha Tragédie člověka. A teprve po tom roce 1900, tedy poměrně pozdě od té doby, o které mluvíme, v tom prvním desetiletí nám vznikají scénické fotografie. Ale v té naší sbírce nejsou pouze fotky scén z těch přímo zachycené ty inscenace, ale jsou to také fotky soukromé. Samozřejmě, když se bavíme o těch 60. letech, kabinetní fotografie, které nám zachycují herce, ovšem v nepřirozeném prostředí, v prostředí toho ateliéru. Takže on má na sobě něco, o čem se domníváme, že to je kostým z té role, ale domníváme. To musíme různými dalšími prostředky prověřovat, zda to odpovídá, a v nějakém gestu. Ještě naštěstí jsme měli takové herce, jako byl třeba Jindřich Mošna, který vždycky to odehrál. Uvědomte si tu dlouhou expoziční dobu, která byla. A proto máme takový, řekněme, plastičtější obraz té fotografie, aby nebyl moc dlouhý. Pan profesor Svačina se mě ptal na Národní muzeum. Samozřejmě v jiných fondech Národního muzea, hlavně ve fondu oddělení starších českých dějin, tam je kurátorka doktorka Jana Kunešová, tak mají, se domnívám, několik jednotlivých daguerreotypií. Ale jak říkám, já si myslím, že mám dost sám velkou sbírku, takže nechci být v tomto nepřesný. Ale ta naše sbírka těch divadelních fotografií je samozřejmě dotažena až do současnosti. No a teď v kontextu té Purkyňovy doby, takže když ty chodkovy se vyfotily, tak asi lidé měli tendenci zobrazovat, kromě těch budov, tak měli tendenci zobrazovat nějaké ty dokumentární snímky různých osob, že jo? Takže to začalo jak? Ještě bych se vrátil k tomu, jak bylo řečeno, že nejstarší fotografie mše nebyla zachována, ale je litografie, protože fotografie v těch počátcích často byly brány jako náčrtek. Protože ta fotografie do vzniku autotypického štočku, což je až v 70. letech 19. století, se nedala množit. Dali se podle ní dělat rytiny, dali se něco, ale takže buď to malíř namaroval náčrtek a potom se udělala ocelorytina nebo měděrytina, anebo vznikla fotografie a podle ní vznikla rytina, která se množila. Takže poměrně často ty fotografie jako zbytečný náčrtek se už ani nedochovaly. Zůstaly někde v té tiskárně nebo nějakým způsobem, tím, že vznikla ta rytina, už nebyly tak podstatné, takže jde i o ten samotný vztah, ale už když si vezmeme třeba zde už zmíněného Talbota a jeho občas udávanou první fotografickou knihu, ono je to spíš první fotografické album. Nebyla to první fotografická kniha. Říkám, občas je to tak udávaný, ale jako, tak když si ji projdeme, tak tam jsou fotografie archeologických předmětů, budov, pohledů na krajinu a podobně. A právě o té expoziční době to jsou přesně ty věci, u kterých ta expoziční doba nebyl takový problém a mohly nějakým způsobem vznikat. A také protože se pohybovali kolem té fotografie vědci, tak je nezajímala vědecky jenom ta fotografie, ale snažili se to i přenést do těch svých oborů a vymyslet, k čemu by to mohlo být, protože my jsme se ze začátku vycházejí články v odborných časopisech, kde se píše o tom, jaká je to krása, že nemusíte dlouho sedět a omalovávat ty přírodniny, ale teprve později vlastně se vyjevilo, že ta fotografie není obrazem ani kopií lidského pohledu, ani nějakou náhražkou malířství. Že je to zcela samostatně existující metoda záznamu, a to nemluvíme ještě o později, až v 80. 90. letech 19. století přiživší záznamy pomocí záření X, dneska obecně označované jako rentgenové snímky a podobně, kde se dostáváme i mimo viditelné spektrum. Tak já jsem jenom chtěl podotknout, že je nutné říci, že jako v Skotsku daguerreotypie, což je ta první v praxi používaná fotografická technika, tak nemá možnost v principu multiplikace. Musela se jenom odaguerreotypovat, což se jako občas jako dělo. Ale ten Talbotův vynález vlastně má v principu negativ pozitiv, čili se mohlo udělat prostě x, které jako desítek vlastně jako kopií, což se využívalo. Kolega měl na mysli patrně využití v tisku. V tisku jako takovém, ale je toto třeba jako důrazně, že jo? Tím je ten Talbot vlastně jakoby jiný a tím je vlastně jako jedinečný, protože daguerreotypie byla opravdu vlastně jako jediná. Takhle, jinak v tom Národním muzeu, jako takové historické oddělení Národního muzea, je řada daguerreotypií jako úžasných, vlastně jako v památníku Palackého, třeba jako tam je můžeme vidět vlastně jakoby také, takže a i teda ve sbírce muzea města Prahy jsou samozřejmě daguerreotypické portréty, že jo, když bychom mluvili o daguerreotypích, že jo, čili, ale když bychom to nebrali jakoby takovou jako mesní část, teda jenom tu daguerreotypii, ale brali to opravdu od té metody negativ pozitiv, že jo, tak pak samozřejmě prostě už ta data a tyhle počty jsou jiné, ale je nutné opravdu říci, že s tím se prostě jako první a nejstarší a se přesně datované, že to je tak jako složité a neustále se přichází na nové a nové věci. A i osobně mnohokrát jsem se mýlil vlastně, že jo, a něco jsem napsal prostě a pak to bylo prostě jinak, že jo, on ten výzkum před 55 lety, kdy jsem s tím začínal, měl úplně jiný možnosti, že jo, to člověk opravdu v tom archivu to musel vysedět, že jo, dneska sice taky sedí, že jo, ale dělá si to doma u počítače třeba. Jenom tak jsem chtěl ještě tady doplním, děkuju za toho Palackýho, já bych jenom chtěl říci, že ve stálé expozici Národního muzea na zámku Vrchotovy Janovice není připomenuta jenom Sidonie Nádherná, ale je tam také expozice, která byla obnovena, a to Česká společnost v 19. století, a tam jsou vystaveny ambrotypie a daguerreotypie. A teda musím říci, že když se podívám na velmi, řekněme, ochranářské vystavení té daguerreotypie v Národním muzeu, samozřejmě ve tmě, se zakrytím, odkrytím a tak dále, tak v této expozici já netvrdím, že to je správně a že to je moderně a že to je ochranářské, ale jako jak znám tuhletu expozici dlouhá desetiletí, tak tam je vystavená nikoli na přímém slunci, to v žádném případě, ale v podstatě v přirozeném prostředí právě tyto daguerreotypie, jsou tam teda tuším 2 nebo 3 a jsou v dobrém stavu stále. Tak ten Purkyně 1859, když jste zmiňovali Palackýho, tak určitě nějaký ty politici a šlechtici se fotili dřív. Jaký jsou teda fotky z těch 50. let nebo dokonce 40. jsou nějaké? Já bych doplnila, vy jste mě položil otázku, co máme v muzeu nejstarší. Na to vám stejně neodpovím, ale vzpomněla jsem si na jeden soubor, který stojí za pozornost. Pavel Scheufler ho určitě zná. Musím říct pro souvislost, že velice často ti první fotografové, ti skuteční, kteří už uměli třeba tu metodu a tu techniku, tak oni se rekrutovali z bývalých malířů, nebo prostě z malířů. To už nebyli ti medici, kteří jenom to zkoušeli. A například existoval malíř Josef Beckel, kterého zřejmě okouzlila technika fotografie a my máme v muzeu a já si toho velice vážím, toho souboru a ten soubor dokonce jsme zařadili mezi 50 nejvýznamnějších historických exponátů muzea. Je to soubor portrétů zřejmě pražské společnosti, bohužel ne každý z těch pánů a dám je popsaný, ale protože je tam mezi nimi Václav Břetislav Mikovec, což byl takový jako člověk, který psal různé kritiky, založil časopis Lumír, byl v německé společnosti, se pohyboval i v české, protože byl bilingvní a zemřel v roce 1862. Tak aspoň tímto to máme datované a myslím si, že je to soubor, který vznikl kolem toho roku 1860 a pravděpodobně i před ním. A jsou to vynikající portréty, to jsem chtěla říct, to nejsou takové ty vizitky, které se potom dělaly jako jedna za druhou v těch fotografických ateliérech. To jsou skutečně malířsky komponované portréty. Já tam mám některé velice oblíbené, dokonce takhle v hlavě toho pána v těch koskovaných kalhotech vidím. Jo, a prostě skutečně nádherné dílo. Jsou krásné i jako tím uplatněním světla třeba, jo. To je opravdu, to je absolutní jako skvost, opravdu jako tohleto. A ono, ten Beckel vlastně jako odešel pak jako z Prahy, že on byl společník fotografa Wilhelma Rupa, který měl ateliér na Nábřeží, tam jde dneska FAMU vlastně jakoby, a takže i to může napomoci tomu datování. Ještě omlouvám se, že jsem vám skočil do řeči s tím pevenstvím, ale ono je třeba říci, že první vlastně jako knížkou s fotografickými ilustracemi v tom jaksi kontextu světovém byla kniha Annie Atkins, vlastně jako, což byla bioložka vlastně, a ta byla ještě jako zhruba 3/4 roku před Talbotem vydaná, byla ve 20 exemplářích a byly to kyanotypie vlastně jakoby. Jo, to je třeba zmínit, často se v tom jako vlastně jakoby chybuje. Jinak ještě jako k tomu Trajcovi, tak pokud opravdu byl autorem teda, je to napsané vlastně na té litografii, tak on byl medic a byl patolog vlastně, jako, což je zajímavé, a ta jeho životina, ta tu si 1872 zemřel, vlastně jako jsou vlastně známá, což je zajímavé, to sepětí vlastně jako s těmi. Ta první kniha teda je z jakého roku asi tak? Ale tak jak jste mluvil o té knížce? 1841, vlastně jakoby. Jestli můžu, já bych reagoval na to, co říkal pan kolega Scheufler o tom multiplikování těch daguerreotypí. Já jsem zpracovával fond a tam jsem našel fotografii, která působila koláží. Byl tam jakoby vystřižená, tam byla postava z jedné divadelní hry. Byl to tylovský herec Jan Kaška Zbraslavský. Kdo je tam, tak ví, že místní nová budova divadla je po něm pojmenována. On měl už v těch letech, kdy fungovalo kajetánské divadlo, spory s těmi kolegy, že není moc dobrý herec, ale tak našel svoji jinou pozici jako tvůrce divadelního kostýmu, divadelní masky. A ta fotografie, která působí tím kolážovitým dojmem, je zajímavě signována. Tím sběratelem, který to sebral, Edmundem Chvalovským, což byl šéf opery Prozatímního divadla, tak to vůbec byl jako zajímavý sběratel. Máme právě díky němu. Máme různé fragmenty z Prozatímního divadla, než se zavřelo a než se začalo, že jo, stavět Národní divadlo. A tenhle ten Chvalovský tam připsal. Z daguerreotypie vytvořil Švestka. Takže zda to není přefotografovaná a v podstatě vymaskovaná, že jo. Takže někde jsem to publikoval, takže vám to můžu ukázat. Je to jako docela zajímavá vlastně taková kombinace. Pro nás je to strašně zajímavé, hlavně z toho důvodu historického zachycení divadla, protože ten Jan Kaška je tam v nějaké pozici, jak tam prostě představuje toho protivného nápadníka, a my můžeme mít nějakou představu o masce, kostýmu a tom, řekněme, té herecké póze. Tak jenom taková drobná, prostě drobný komentář právě k tomu multiplikování. Ono je ještě zajímavé, mluvili jsme hned na začátku vlastně o Purkyněm, samozřejmě logicky, a ta fotka z profilu je úžasná, ale existuje také stereodaguerreotypie, která se datuje tak kolem 1858 a tak dále, a je v Náprskově muzeu, kde teda úžasný po daguerreotypii. Také a i v památníku písemnictví jsou nádherné daguerreotypie, a samozřejmě ve sbírce teda Umělecko-průmyslového muzea. Nejenom tady jako v té Praze samozřejmě, prostě v Brně, která vůbec mimochodem Brno bylo kolébkou v podstatě jako daguerreotypie, pěstování daguerreotypie. Ale nějaká ta slavnost božího těla v Brně, to je taky stará fotka, to je 1840, ne, to jsem někde četl, tam je. Myslíte ten boží tělo? No. Jo, patrně od France. No, to bylo taky velmi záhy 1841. To je říkal o nějakým tom fotografovi, co projel Prahovej do Vídně, nafotil tady hodně a tady se to nedochovalo. To je ta série Prahy, tam je, myslím, problém s datací, protože jsou k tomu dvě datace, to by vám spíš řekl pan doktor. Jo. Jak se jmenoval? A ten to tady nezanech. On tady byl dvakrát a v podstatě ty, jestli si to dobře pamatuju, tak ty originály fotografií se nezachovaly, ty fotografie byly otištěné a ty, co máme, jsou už taky, myslím, okocený ty kopie a nejsou originály negativní. Já Já řeknu, co vím, a Pavel Scheufler mě když tak opraví, protože toho ví asi víc. My jsme pro tuhle knížku samozřejmě fotografie Andrease Grolla potřebovali, protože to je ta nejstarší Praha, protože to je, on tu byl 1856 a 1864 dvakrát. A vznikly dvě série fotografií, něco z toho máme i v muzeu, ale hlavně to mají ve Vídni. Nevím teď jako přesně v kterém ústavu. A takže ty se dochovaly v originálech. Jsou v originálech, ano. Jsou tam i ty palečky pana Grolla takhle z obou stran, protože jak držel ten mokrý, tu mokrou desku, tak tam se to vždycky obtiskne, takže i stopy, jak si jeho, jak se to říká, daktyloskopy. Tak co? No to je všechno. Snažili jsme se dát, co bylo, co jsme našli, právě pro významnost tohodle. A tohle je fakt nádherná knížka. Jak si tohodle autora, tak jsme se snažili dát do té knížky. No. Andreas Groll byl v skutku úžasný, byla skvělá výstava, které vlastně jako připravovala rovněž, jako už několikrát je zmíněná Petra Trnková, vlastně jako by byla tady v Praze asi před rokem a půl, vlastně jako to byla, předtím byla ve Vídni v Albertině, že jo, paní doktorka Faber vlastně jako na tom má klíčový podíl. Ty Grollovy věci jsou prostě nádherné, no. A on možná byl v té Praze i víckrát, no, ale to jsou všechno to možná. A můžu se zeptat, hráli v tom pak nějakou roli rakouští monarchové? Já se pamatuju, že jsem byl jednou na výstavě v Liberci a tam jsem se dozvěděl, že arcivévoda Rudolf vlastně měl rád monarchii a zařídil malby všech těch veduty různých měst, Rakouska, Uherska i včetně českých měst a současně takové věci jako oleomalbu stromu, jako třeba smrku a podobně. Na tom se podílel Mařák taky. Stimulovali oni tu dokumentaci své monarchie taky nějak ve fotografii? Tak ono, v těch typů dokumentace, nevím, no, třeba jako toho Martina, jako je možné také uvést, to byl, ona tam byla taková úžasná společnost lidí, tam byli vědci, malíři, milovníci fotografie, entuziasté, kteří prostě si zamilovali ten nový vynález kreslení světlem. Fürstenfreude vlastně jako se to jmenovalo. A z nich teda Martin, fotograf, byl několikrát teda v Karlových Varech, pořídil nádherné snímky Karlových Varů třeba a pak cestoval vlastně jako do Saska, odtud fotografoval zřejmě i zámek Kynžvart a tak, to je taky jako velmi důležitá postava a právě měl úzký kontakty vlastně jako s Metternichem. Čili, ale už tady byly takové jako pokusy prostě něco jako zachytit, něco zdokumentovat, takových těch dokumentaristických pokusů. On se rodil tehdy dokument, možná, že i paní kolegyně by mohla něco dokumentovat. No, ještě jste nic neřekla. Protože, tak. Já v této fázi ještě nemůžu příliš moc přispět do debaty, protože prezentuju vlastně takový úplně ten odlišný současný segment, byť velmi často orientovaný na analogovou fotografii. Ku podivu, jak bylo zmíněno, že jsem pedagog, tak vyučuju v současnosti teda na Fakultě designu a umění v Plzni, kde vedu ateliér fotografie. A je neuvěřitelný návrat k analogové fotografii. Studenti to milujou a prostě všichni se snaží dělat analogové fotografie. Jo. Ale v podstatě jenom chci říct, já jsem zazpomínám krátce k těm historickým věcem, to jsem jenom dělala kdysi dávno zkoušky z toho a dávno jsem to zapomněla, ale velmi silně si pamatuju na pana profesora Skopce, který mě v mých 15 letech učil teda na grafické na Helichovce. A my jsme byli strašní puberťáci a vlastně nám trošku unikalo to, co nám tak za poklady nosí. A on vždycky měl velkou koženou tašku plnou teda originálních daguerreotypí, knih, objektivů, těch původních. A bylo to strašně zajímavé. No ale my jsme byli taková spovykaná banda puberťáků, moc jsme si z toho nevzali. No a dokumentární fotografie, to je samozřejmě všechno souvisí s citlivostí fotografického materiálu, s tím, kdy bylo možné začít pracovat vlastně s kratšími expozicemi, kdy to začalo být jakoby dostupné a jsou to vlastně věci, které... Já dataci samozřejmě popletu, ale v podstatě 30. léta, 40. léta, válečné fotografie a tak dále. Samozřejmě už byly fotografie z válečných konfliktů, že jo, válka sever proti jihu, jestli se nepletu. Ale berte mě s rezervou, není to moje specializace. Kde skončila ta sbírka toho profesora? No, to nevím, bohužel, ale víte to, pan profesor? Je to složité, no. On prostě jako stát na to nebyl schopen vlastně jako nějakým způsobem reagovat, čili po částech vlastně jako se to různě jako rozprodávalo. Ne, nevím, jako sám, no. Jako vím, že knihovnu, která byla v antikvariátu, tak jsem ještě s panem kolegou Mečochem, tak jsme prostě vybírali ty knížky, aby teda jako se nějaká, takže jsem to koupil, tedy jsem se na to jako půjčoval vlastně, takže tu knihovnu vlastně jako, nebo to byl torzo už vlastně, jako to už bylo prostě jako jako probrané a tak dále, ale jako přece jenom tam nějaké knížky ještě jako zajímavé byly, ale o těch dalších věcech nevím vůbec, prostě jaký byl ten další osud. Tak jste říkali, že toho Metternicha, že je zátiší. Kdy začala nějaká ta umělecká fotografie, že se vyfotilo ne kvůli dokumentaci osoby nebo budovy, taková, jako že se to narafičilo, něco hezkého vyfotilo? No ono, já jsem právě, protože paní kolegyně vlastně jako se zabývala vlastně jako dokumentem, dalo by se to tak vlastně jako říci, tak proto jsem si myslel, že by bylo dobré, kdyby ona něco na to téma řekla. Teda když bych byl teď jako velmi osobní, já vůbec totiž na fotografii, protože také jsem fotograf, tak se nejvíce vážím právě jako dokumentu. To si myslím, že to prostě jako zůstane, to prostě přetrvá, to prostě jako bude. Jaková ta hra na umění a podobně mi připadá trošku mnohdy jako hra vlastně jako taková. Čili je to strašně složité vlastně jako ten pojem umělecká fotografie. Ale samozřejmě obecně teda sledování malířských vzorů ve fotografii se nazývá pikturalismem, je to významná fáze vlastně v dějinách fotografie, ale můžeme hovořit už o, tam má několik fází třeba, tak, když bychom to přijali vlastně jako toto dělení, anglický pikturalismus, secesní pikturalismus, puristický pikturalismus, a ten anglický začíná už někdy v těch 60. letech a samozřejmě tam byly jako skvělé věci, jako Cameron třeba, úžasná, fantastická fotografie. Byl v Čechách někdo před Sudkem, kdo fotografoval takhle něco narafičenýho jako Sudek? A to je obrovský skok jako časový, že? Jo, no jasně, to je... Jako, no. Dobře, tak se vrátíme do historie. Tak kdy začaly ty fotografické salony, jako třeba Langhans a tyhle ty? Já mám ta brožuru, tak on měl ateliér, měli v Praze, že jo? A já mám nějakou brožuru z muzea z Mariánských lázní, kde on pak měl druhou filiálku asi před 10 lety, kde jsou fotky, co nafotil ty lázeňský hosty. Kdy tohle to začalo, že prostě se na obchod, lidé chodili do nějakého ateliéru a nechali se fotit? Tak už v těch 50. letech, že jo, samozřejmě prostě za tím Becklem ty lidi museli vlastně jako přijít a ten RUB byl považován za jako vznosný, nádherný vlastně jako ateliér. Bylo to mimochodem jako typické spojení, protože RUB byl, se hlásil, že je fyzik, že jo, takže to bylo spojení vlastně fyzika a malíře. Vlastně jako jo, čili už v těch 50. letech samozřejmě, ale oni už dřív, že jo, Wilhelm Horr je první velká postava v dějinách fotografie českých zemích, jako vlastně jako by, dalo by se říct, jako evropské úrovně, protože on vydával vlastně první specializovaný fotografický časopis v němčině. Jo, a jeden z nejstarších fotografických časopisů světa, což se dá vlastně jakoby říct, že, a že to byl první teda, a to dělal pražský redaktor, pražský fotograf, a tisknul ho teda jako v Lipsku u toho Špamera, vlastně jako ne teda v Praze, že jo, ale to je prostě fantastické, že jo, Wilhelm Horn byl vlastně jako náš jako rodák, že jo, v České Lípě. No a tak, no. Když jsem chtěl poznamenat k těm ateliérům a k tomu využití, je potřeba si uvědomit jednu věc, která se tolik třeba neřeší, a to jsou náklady, protože ona to zase nebyl nějak moc levný koníček, takže tím i odpovídá tomu, kdo, když se někdo zakázkově nechal fotit, tak to byli lidé, kteří na to měli. To nebylo tak, jak jsme zmiňovali na začátku, že každý máme mobil a za den vyfotí 1000 snímků, ale ta samotná, ať už to byla zvětšenina, kopie, nebo to už je jedno, která z technologií podle toho doby byla použita, tak to byla i záležitost ekonomicky náročná. No, tak oni pak taky začali jezdit po venkově, že jo? Tak já mám třeba fotografii rodiny mého dědečka, kde mu je asi 7 let, to nějaký 1906. No ale to už jsme na přelomu 19. a 20. století. Jako tamhle v Lukách nad Jihlavou, kde asi byla bohatší klientela, jsem to vyplatilo, tak stojí oblečený ve svátečních šatech a pod ním mají sláma a za nima oprejskaný barák. Zatímco druhá strana tamhle pod Domažlic moje, tak tam takovéhle fotky jsou až daleko později. Jo? Takže oni asi věděli, kde třeba prosperuje to zemědělství a kde ty lidi jsou bohatší, tak začali jezdit po venkově. Taky emigrace do Ameriky byla větší ze západních Čech. Jednak že? Emigrace a jednak, jak úplně na začátku jsme se zmiňovali po tom, co se ztratilo, tak nesmíme zapomínat na tom, že ta třetina našich spoluobčanů německy mluvící, když odcházela, tak se toho taky hodně ztratilo. Ať už si to sebou vzali, nebo to bylo zničeno, protože to sebou nepobrali a byly důležitější věci. Takže ta německy mluvící část... A kdy teda myslíte, že začali jezdit po venkově a fotografovat rodiny? To bylo přelom století, jo? Myslím, že technologicky bych to určoval na ten, kolem toho roku 1900. Já jenom bych chtěl doplnit taky v tom smyslu, že v menších městech, tak jako Lankan začíná přece v Jindřichově Hradci, že jo, potom Praha, Karlovy Vary, podobně, že jo, k nám expanduje ten Pícner v Vídeňské a tak, ale Chrudimi Galat, že jo, veliký ateliér, v Opavě ateliér Heinrich Tropau, to prostě byly na dnešním našem území, samozřejmě, jak říkáte, i v té části prostě německy mluvící byly významné a kvalitní fotoateliéry. Já vycházím z toho, co znám z divadelní fotografie a máme ojedinělé plenérové snímky kočovných společností, kde jsou mimo jiné zachyceni Vojan a Dale starší, a to je těsně před rokem 1898. A s tím souvisí také takové ty obrázky těch rozblácených prostě uliček na té vesnici a těch na kole jedoucích herců nebo i pěšky, než došli na tu dráhu a tak dále. Takže jako pokud bych měl hledat v té sbírce, kterou spravuji, tak těsně před rokem 1900. No, by se muselo asi definovat, co to je venkov. Že jo? Vlastně no, jako, jo, máme teda velká města, kde v skutku teda začínala vlastně jako fotografie Brno, Praha, pak ta lázeňská města, kde byla ta lázeňská klientela. A ono na počátku vlastně jako vývoje, kromě teda těch několika málo stálých daguerreotypických ateliérů, jako byl ten Hornův, že jo, v Praze, pak jako Maloch v Praze a tak dále, tak to byly jako kočující daguerreotypisté, čili to byli lidé prostě, kteří teda jako cestovali, protože jako přišli do nějakého města, ať už to byl Písek nebo Plzeň a podobně, tam se brzo vyčerpala teda jako ta možná teda jako klientela, která si mohla tu daguerreotypii dovolit, a pak zase putovali dál, že jo, Benninger třeba byl takový jako, nebo Carlo Naja třeba byl v Praze jako daguerreotypista, později významný italský fotograf, nebo fotograf Itálii teda. Takže ono, a pak teprve, ale už jako v 50. letech se zakládaly ateliéry mimo teda jako ta takzvaná velká města, byla ateliér daguerreotypický v Třebíči třeba, pak teda už to byla jako Olomouc a tak dále. Jo, a pak zhruba tak v těch 70. letech asi, nebo těsně asi před tou velkou hospodářskou krizí, že jo, která byla 1873, tak už i poměrně malá města mývaly vlastně jako ateliér. Především to byla města s vojenskou posádkou, jako byl Josefov, protože vojáci si rádi nechávali fotografovat, čili tam jako vznikaly vlastně jako takové. A takový ty jako opravdu, ono, i ta cena vlastně jako fotografií, je to jako složité, že jo, dal by se poměrně prasně sestavit nějaký vlastně jakoby koš, teda jako kolik co vlastně jako stálo, a pořízení ateliéru fotografického byla skutečně teda jako velice drahá záležitost, ne každý vlastně si to mohl dovolit, ale na druhou stranu i lidé, kteří rozhodně nepatřili k těm movitým, jako třeba Božena Němcová a podobně, nebo různí malíři třeba, který fotografoval Maloch třeba a tak dále, tak jako jsou zachycený jako na těch daguerreotypích, jo, čili ono s těma cenami je to taky asi jako složitější, ale samozřejmě byla to kdysi takový pokusy se nějak dělali vlastně jako, takže to vychází, že ta cena v těch 40. letech, že to odpovědalo vlastně týdennímu platu kvalifikovaného dělníka, cena daguerreotypie, no, ale to je jako spekulativní, je to teda hodně. Víte, je přesně ta hranice daguerreotypie fotografie u nás, tak zhruba. jako hranice časová. No, časová, no. Časová. No tak ještě třeba František Friedrich, když teda si přihlásil fotografickou živnost 1855, tuším, to bylo, tak se tam ještě tituloval jako daguerreotypista. Ale naposledy v pražském adresáři jsou uváděny fotografové daguerreotypisté 1859. Čili to je prostě ten zlom, kdy přišla, jak říkala vlastně jako Kateřina, vlastně jako přišly ty fotografické vizitky, které prostě znamenaly levnost, láci a množství, teda už teda začalo vlastně jako tehdy trošku, to byla ta obrovská změna, skoro bych řekl tak jako revoluční, vlastně jako pro i běžného možná smrtelníka přijatelná po té cenové stránce. No taky postupný nástup technologické výroby filmů, že jo, začíná postupně se přibližovat až k tomu Kodaku. Protože do té doby si ten fotograf to vyráběl, tu desku lil sám a potom přichází ta výroba filmu, který už se dali komerčně koupit. No, to je důležitá poznámka vlastně, protože firma Kodak měla heslo stisknete spoušť, ostatní uděláme my. Tím vznikl vlastně jako ten servis. No a tak. Člověk vlastně to nafotil, pak jako poslal teda jako bedínku do fabriky, že jo, a pak mu zase vyvolali teda jako ty obrázky a tak dále a poslali mu zase teda jakoby... V podstatě, jestli si pamatujete z 90. let ty filmy na jedno použití, kde to člověk nafotil a odeslal, tak tohle Kodak už dělá v 80. letech 19. století. No a tak ty Purkyňovy animované obrázky, zárodky filmu jsou 1867. To jsme předtím, ještě před tím průmyslovou výrobou na veliko, ale i v tom je vidět, ono, jak zmiňoval Pavel Scheufler tu nástup piktorialismu, tak to jsou právě takové ty vlny, kde vlastně i ten nástup změny technologie vyvolával tu potřebu dělat víc ten picture a ten art, aby se odlišili od toho plepsu, co si mohl nakoupit levně ty filmy, a stejně ten gigantický nástup digitální fotografie vyvolává ten návrat, tu reminiscenci té klasické, a kromě toho, že se fotí na chemické filmy, tak dokonce je tady zase ta tužba po těch ušlechtilých tiscích a těch starých technikách, protože jakoby to retro, tak jako potkáte na vysoké škole ty studenty s tím kloboukem a s tou špičkou, protože potřebují, tak podobné retrosměry probíhají i proti směru té technologie. To jsou právě ty vlny, to je velmi dobře vlastně jako řečený, že vždycky jakoby akce plodí reakci, že? Takže teďka opravdu jako, já mám takovou školičku, že v centru Fotoškoda, a oni tam udělali nádherně zařízený prostě laboratoře vlastně na klasickou fotografii a to je fantastický a přibývá neustále, jako přibývá prostě jako zájemců, mladých lidí, kteří prostě chtějí dělat jako klasickou analogovou fotku, protože fotit je tak snadné, že to byla už ta reakce vlastně jako právě piktorialismus. Oni prostě jako začali dělat fotografie jako umění, velmi komplikované postupy, oleotisk, bromliotisk, uhlotisk a tak dále, velmi komplikované to všechno bylo a to byla právě reakce proti těm armádám neumětelů, prostě cvakařů a tak, jo. Pak zase přišla další vlastně jako reakce a i ta digitální fotografie byla, tak to je technologická záležitost, jo, ale právě jako na digitální fotografii je reakce vlastně jako zase zájmu teda o ten... Tak kde teda začíná digitální fotografie? No ta digitální fotografie totiž vzala to kouzlo té fotografie, a to je ta alchymie, kdy vemete ten bílý naexponovaný papír, zasunete to do té chemie a v té vývojice se sám vynoví obraz. A tohleto kouzlo, na které každý, kdo do té fotokomory aspoň jednou vstoupil, už nezapomene, vlastně ta digitální fotografie vzala. A kdy začala teda? Proč začala? I s tím, někdo to nazývá vůněma, já jsem měl vždycky pocit, že jsem v ruce měl v kvasnicích, když se člověk máchal, ale ta digitální fotografie vlastně byla tlačená kosmickým výzkumem, protože první filmy, kdy se snímkovaly země, tak se v té družici bylo určitý množství filmů. Ten film se nafotil, vystřelil a potom byly speciální letadla, které měly takový koš a ty chytali ten letící film vyvolali a zpracovali. Dokonce nedávno se jeden z těchto filmů našel na dně, protože Američané to měli udělané, takže ty filmy měly ještě opatřený výbušninou, aby se k nim nedostali Rusové. A když to letadlo to nezachytilo, protože to byly často špionážní snímky, tak ten film se destruoval, když spadnul, tak tam neměl, tak vybouch. A to bylo strašně komplikované. Představte si jenom naprogramovat trajektorii toho malého předmětu a ten v prostoru chytit. Takže začíná potřeba nějakým způsobem přenášet tu informaci a tím nastupují ty první elektronické přenosy, ale jinak digitální fotografie jako fotografie použitelná jsou tuším 80. let a to byl Sony nebo někdo takovej. Sony Mavica byl, myslím, je komerční. Byl vlastně analogový, že ono teda, mimochodem, když mluvím o digitální fotografii, tak on ten obraz vzniká vlastně taky digitálně, jo, a teprve prostě se digitalizuje, že jo, čili primárně je analogový ten obraz. To je roztomilý vlastně. No tam jde o ten záznam. Samozřejmě, že to je v těch nulách a jedničkách. Že jo, prostě jako, no, to je. Ale jsou to vlastně 70. 80. léta, jsou ten nástup, kdy se to už vůbec dalo. Pak máme nástup, kdy se to dalo použít. Když si vzpomenu, když jsem krátkou dobu dělal v Mladé frontě, tak kluci měli ty první Kodaky, což byly velikánský Kodak přístroje digitální, který neměli ani 1 megapixel. A vždycky říkali, on vystřelí puk na tom hokeji a já se modlím, aby ho vůbec měl v záběru, protože to zpoždění těch přístrojů bylo naprosto nepředstavitelné. To je taky zase ten okamžik, kdy se používaly filmy, už se digitál začal používat pro dokumentační fotografii, ale ještě se nedal použít dokumentární, protože ten film měl takový zpoždění, že si to nedovedl člověk odhadnout. A vlastně takže kolem roku 2000-2004 nastupují použitelné přístroje, že když jsem měl filmový profi přístroj a digitální přístroj, tak už to, když jsem to zmáčknul, tak už to zareagovalo okamžitě a už se dá říct, že ten digitální snímek je použitelný pro řemeslnou nebo pro profesionální fotografii. To souvisí s cenou, že jo? Protože ale prvním jakoby, vlastně jako přístrojem, který stál pod $1000 a byl možné ho tady jako koupit, jo. Byl Apple QuickTake, což jako se tak málo jakoby ví, Apple QuickTake a měl neuvěřitelné rozlišení 640 na 480 pixelů. Což je monitor jako, malej. A možnost jako s tím fotografovat, takže to je neuvěřitelné. A to bylo 1993–1994 vlastně. No jako a ty... z toho první vlastně digitální fotky, ale už předtím samozřejmě byly jako skenery, že? Takže jako bylo možné vlastně skenovat a tak dále. A pak byly teda vlastně jako Kodak Canon, že jo? Kodak v kanonovém těle, no. A bylo to... No a ty stály zhruba 600 000, ty přístroje. No, to bylo šílené, no. Takže myslím, že v Praze ho měl 1 Mladá fronta a 2 ČTK v republice. A ty přístroje, to bylo jako dneska, každý mobil je lepší, než to, co stálo tehdy těch 600 000. 1280 měli ten další rozměr, no. Ale fotografovali do tyfu, tak, což je dobrý. Teda, no. Tak to už jste hodně v současnosti. Teda. Já tak bych k tomu jeden takovou úplně jako velmi jednoduchou cestu k tomu zachování obrazu. Bavíme se tady o fotografiích, kterým je 160 let. Jak byly ty kabinetní fotografie z těch ateliérů, které jsme tady jmenovali, jak byly uchovávány? Kromě toho, že třeba u nás v historické budově Národního muzea byly uchovávány úplně v podmínkách, kde bylo teplo, zima, sucho, někdy vlhko. Byl jsem se podívat v ateliéru Seidl totéž, v ateliéru Šechtla, Voseček podobně. No a ty snímky, ale mluvím také o skleněných negativech, jsou ve velmi dobrém stavu. U těch skleněných negativů se bavíme o nějakých třeba 130 letech, které prostě jsou ve velmi dobrém stavu. A potom jsem potřeboval fotodokumentaci z roku asi 1996, kterou dělal můj kolega na digitální fotoaparát, ale to rozlišení bylo tak tragické, že jsme z toho prostě ty fotky těch předmětů vůbec nevytáhli. Jo, takže to je teď otázka toho, a bych řekl, že to je otázka jako kardinální, jak uchovávat ta dlouhá desetiletí právě to, co je nasnímáno prostě těmi digitálními přístroji. Já se o tom mluvím čistě nikoli jako teoretik fotografie, ale jako muzejník a zajímá mě prostě ta tezaurace, to zachování toho obrazu. No, jak Martin vlastně jako říkal, tak v skutku ty použitelný z hlediska právě rozlišení. Jo, to znamená hustoty informací vlastně jako v tom obraze, že jo, to až tak jako 2003-2004 vlastně, jako kdy už teda ty profesionálové se začali zbavovat a kdy už teda jako se to rovnalo vlastně jako hustotou informací tomu kinofilmu. A cena už byla taková, že si to mohl koupit profesionál nebo agentura jich měla několik, že jo? Ono třeba k tomu nástupu tohoto tématu páchal jsem kdysi doktorát, kde právě příkladovou studii jsem měl fotodokumentaci na Pražském hradě, takže od Ekrta, od těch prvních fotografií do stavby katedrály a až k současnosti. A tam jsou úžasné etídy v 80. 90. letech, kdy nejhorší a téměř chybějící záznamy jsou z doby barevných negativů, protože ty to technicky nepřežily. Byly v těch laboratořích špatně vypraný, flekatý, zlatý kinofilm černobílej, pak se vytrácejí ty barevné negativy a dokonce část archeologických výzkumů byla na polaroidy. S tím jediný, co se dá udělat, že to, co zbylo, se dá ofotit a nějak počítačově upravit, ale jinak ty záznamy jsou úplně k ničemu. A nejkvalitnější fotografie jsou z těch 30. až 60. let, kdy tam ještě docházel fotograf, protože pak taky dochází k tomu, že místo fotografů si to samozřejmě začali dělat všechno ty archeologové, protože proč budou platit nějakého pitomého fotografa z ateliéru, který tam přijde jednou týdně, že? Tak já jenom teďka, když jste na kousa, ještě se pak vrhneme do nějakých těch hrobek fabusíru, na což tady určitě řada lidí bude zvědavých, kde jsme spolu byli, ale já bych se zeptal, tady byl zmíněný Polaroid, který vlastně vybledne a byla to taková jednou dobu úžasná věc a všichni říkají, teď si vytáhnu tu fotku z toho fotoaparátu, o kvalitě nemluvě a to asi je cesta slepá, ale já si pamatuju v té době, kdy už začínaly ty barevné fotografie, klasické černobílé, byly bych řekl na vrcholu, že řada lidí fotila na diapozitiv, že ten diapozitiv vlastně uchoval tu barvu lépe, než ta barevná fotografie, která měla ta různá úskalí a vím to i z domova, třeba táta nikdy nefotil barevné fotky, ale mám doma řadu krabiček prostě z diapozitivy z dětství a polaroidy ty už jsou vybledlí, to už je pryč. Byly poměrně kvalitní, protože... Foma Hradec Králové. No, já mám pocit, že totiž jeden z těch chemiků potom, co to dělal, jestli si to dobře pamatuju, emigroval a byl součást chemické skupiny, která pak dělala Ciba Geigy, jo? Což byly ty nejkvalitnější fotografie barevné ve své době. Takže jako ty naši chemici, akorát tam je jeden problém, že samozřejmě ta chemický proces se skládá z několika fází, vůbec to naexponovat, potom to vyvolat, aby ta barevnost byla co nejvěrnější a potom to dlouhodobě uchovat, aby ta barevnost se neproměňovala. A to se trošku už třeba, když si vemu klasicky ty trochu tvrdý orva, tak jako jakž takž, ale jdou strašně do červena. Zas ty Kodaky šly do zelena a každý z těch filmů měl nějaký svůj problém, který se s časem projevuje. Já bych tady chtěl tohleto jenom rozvinout. Já samozřejmě ve sbírce máme také právě tyhle ty barevné pozitivy, ty diapozitivy. Je tam obrovská barevná proměnnost a je s tím zapotřebí pracovat v současných programech. Prostě ty fotky, pokud je třeba potřeba publikovat, je v podstatě upravit, bohužel. A tím to ztrácí vlastně tu originalitu. Ale v pozůstalosti divadelního fotografa Karla Štola, který fotil hodně balet, tak máme na dovozový, nevím, jestli to bylo orvo nebo jaký materiál, nafocených několik inscenací, asi 3 nebo 4 a tam je to fakt ze začátku 50. let, myslím, že 1951-52, protože byly ku podivu docela dobře uloženy, jsou ty barvy zachovány, ale jako bavíme se o velmi krátkém horizontu 70 let. Už jsme zmiňovali ty barevné fotografie, aby to nevyznělo, že barevná fotka jsou až 80. léta. Komerční barevná fotografie začíná 1910, 1915. Sice ne... 19. 1924 byl patentován autokrom. No. Ale toho už se moc nedostá, ještě než se dostane k té vědecké. Zaznělo tady vlastně upravování těch fotografií. Kdy se s tím začíná? Zde něco jiného, kolorování, něco jiného je třeba nějaké ty retuše, že jak i tady zaznělo. A kdy se tak jako, jak se rozvíjí vlastně hned ta technika úpravy těch fotek, aby byly hezčí? No samozřejmě, ale kdy to jako začalo, jaké ty směry třeba v tom jsou, nebo byly, a teď a nejen z hlediska třeba vydání. Jestli se bavíme o daguerreotypy, kdy jsme měli tu fotografii, která se dala kolorovat nebo nějak upravovat, anebo jestli už se bavíme o Talbotu Fox, ten negativ, pozitiv, kde dochází k retuši, ať už tuškou, koksínem, nadržovalo se, nebo se ty negativy různě upravovaly, tak, aby došlo k tomu, co se dneska zase dělá takzvaným HDR, takže dneska pomocí digitálního HDR zvětšujeme denzitu, který to množství světla a stín, ten rozdíl mezi tím tmavým a světlým, tak to se řešilo tím, že se vlastně ty nejtmavší části, které na negativu byly bílé, trošku podmalovávaly takovou růžovou vodičkou nebo tuškou nebo něčím, anebo se zase naopak zeslabovačem ty nejsilnější vrstvy trochu stahly, aby se vlastně do toho rozsahu té fotografie dostal co největší rozsah jasů, to EV číslo, ale to spíše záležitost pro kameramany. Tuším, uvidím už Pavla, že bych chtěl něco k tomu víc. Ono je třeba říct, že retuš vlastně jako je tady od počátku fotografie jako taková. To byla nedílná součást té fotografické profese a není to něco prostě jako negativní. Ne, retuš je součást. Oni to dělali schválně, že jo? Aby prostě jako dámy měly útlejší pás třeba, nebo nějaký úhry se prostě jako v obličeji prostě dělali. To je to úplně normální. Ten Purkyně je z třetiny, možná z poloviny namalovaný. Jo. Tam, ono to na tom, pojďte si, že ten originál, ta samotná fotografie, ten oválek zhruba 10 cm, v okamžiku, kdy já jsem ho nasnímal na 3 části, spojil jsem to a zvětšil jsem to na monitor, takže na šířku 30-palcového monitoru já ho vlastně vidím výrazně zvětšený, teď si tam můžu hrát s denzitou, takže vlastně ten nos je namalovaný, tady vzadu ta šíje je přimalovaná, poměrně výrazná práce s vlasama. Osobně si myslím, že ta kopie totiž nepatřila k těm nejkvalitnějším, takže ten fotograf, když už ji udělal, tak byla i dopracována. Nevím, jestli to byla přímo Purkyňova práce, nebo jestli to dělal někdo pro něj. Takže není jistý, jestli měl takový nos jako na té fotografii, nebo to mají medailéři. To myslím, že je téměř jistý, že ten nos je jinde, než je domalovaný. Tak můžeme chvilku o ty vědecké fotografii. Kdy začíná vědecká fotografie? No v podstatě taky na začátku, protože v okamžiku, kdy věda zjistila, že je fotografie, tak se začala hledat postup a nějakým způsobem ji využívat. To záleží, kdy my ji za tu vědeckou usoudíme, ale třeba nástup fotografie v českých zemích, té odborné, je svázán zase v několika právě, jak jste zpracovávali s kolegyní, tak myslím je krásná kniha Fotografický obraz na malířských štaflích a podobné další knihy, které se věnují na příchodu té fotografie, kdy hodně těch lidí, co se o tu fotografii zajímalo, byli lidi, kteří byli v turistických klubech a tam začali dělat přednášky a v těch turistických klubech byli lékaři, učitelé, vysocí úředníci a podobně a vlastně z pohledu dnešního dosti nepravděpodobným způsobem se ta fotografie začala šířit mezi tu odbornou veřejnost, která pak hledala, jak ji využít, ať už třeba v lékařství, když máte záda nasvícenou sérií paralelních lamel, tak vidíte krásně skřivení těch zad, který se tím zobrazí, nebo potom samozřejmě to využití už rentgenových snímků, kde zase naopak, když nastupuje rentgen, tak okamžitě přichází hledání výtvarného využití, takže se podobně jako ve fotografice, kde se skládal přímo na fotopapír předměty, které se prosvicely, tak se tím rentgenem prosvicely šroubky, pravítka a spousty různých věcí a dělali se z toho zase koléže, takže vždycky je tam to hledání mezi tím výtvarnou aplikací a mezi tou vědeckou a právě s příchodem toho rentgenu přichází to pochopení, že ta fotografie není ten lidský pohled, ale třeba fotografie není lidský pohled, když už se bavíme o Univerzitě Karlově, která tu byla párkrát zmíněna pomocí lékařů, tak na Zelném trhu ve sklepení Ernst Mach dělá své fotografie kulek letících rychlostí zvuku a fotí ty rázové vlny. Já kdybych si dneska měl tenhle ten úkol, že bych to měl se současnou technikou dělat, tak bych se asi dost zapotil. A on tenkrát zvládnul vyfotit kulku pohybující se rychlostí zvuku i s přední a zadní rázovou vlnou. Což je takový krásný příklad vědecké fotografie, složitě realizovaná dneska. Já bych se ptal, jakou máte zkušenost třeba vy s nějakou vědeckou fotografií nebo nějaký zážitek. Já se pak určitě zeptám, nějaký zážitek, nechci říkat z natáčení, ale z focení třeba v Egyptě nebo jinde. Jaký je váš zážitek? Nějaký, naprosto překvapivě mám zážitek osobní, ačkoliv se opravdu věnuju úplně jinému segmentu fotografie, ale někdy v 80. letech jsem žila v západním Berlíně a dostala jsem příležitost občas zastupovat kolegu fotografa v Max Planckově institutu, což bylo teda institut, v podstatě to bylo pracoviště, kde dělali genové pokusy. Jo, a tam jsem vlastně byla uprostřed najednou šílených mladých vědců z celého světa, kteří ve dne v noci od na Štědrý den, nevím kdy, neustále něco dělali. A vlastně se musela zaprvé dělat reprodukce těch genetických DNA stop, což byla vlastně šíleně těžká práce. To se reprodukovalo černobíle a tam šlo o škály. Proužku, ano. Což já jsem vůbec netušila, co je. Potom to je rozděl jenom na polyakrylovém gelu a pak se měří tloušťka exprese. A já než jsem pochopila, jak důležitý jsou tam rozdíly v tom, jako, což bych já vůbec nevnímala, tak jsem vždycky velké diskuze, než ta fotka byla správně. Fotografovala jsem ve sklenících nějaké pokusné makrofotografii a takovéhle věci, takže překvapivě jsem s tím přišla do styku a tam ta fotografie byla absolutně nezastupitelná v té době. Nevím, jak se to řeší do dneska, jestli to pořád ještě takto funguje. Tak teďka už samozřejmě ta fotografie díky té digitalizaci není, takže už se to většinou, buď když se rozdělují ty chromozomy, tak se to zpracovává ten obraz tím digitálním mikroskopem, takže to je uchování se na tom disku, ale samozřejmě pokud potřebuje nějaké ty folie s tím rozdělením, hlavně bez retuše, že to pak by byl plagiát vědecký, tak se také někdy fotí a zachovávají se, aby byly, nebo samozřejmě nálezy v mikrobiologii, nějaké kmeny. Že? Tak teda ty misky, kde byly ty kultury různý a fotografování těch fází. Mě na tom teda nejvíc, já jsem opravdu velmi netechnický typ a pro mě to byla teda řehole, jo, jako tohle zvládnout v požadavcích těch věců, ale mě úplně fascinovalo, jak to byli prostě lidi strašně zažraní do té práce a jak to vlastně, to byl takový svět sám pro sebe, takže pro mě to byla silná a velmi nezvyklá zkušenost. Takže od molekulární biologie a Petriho misek nemůžu se nezeptat nějaký hezký zážitek z hrobek nebo z Egypta. Tak tam je mnoho zážitků, jak se říká, zážitek nemusí být krásný, ale intenzivní. Ale tam, jak jsme tady na začátku zmiňovali právě Pavel Scheufler o tom, jak se těžko určuje, co je nejstarší, nejmladší, tak tam já jsem se pohyboval vlastně na české koncesi, takže 5. a 6. dynastie, pohybujeme se někde 2800-2300 BC. Před naším letopočtem a častokrát se někde dočtete, že někde něco našli nejstaršího a podobně a právě mnohokrát se mi stalo, jsem říkal, no ale já jsem už přece fotil něco, co je mnohem staršího před několika lety, ať už na českých výzkumech nebo v Iráku nebo podobně. Takže pozor, když se vždycky v novinách dočteme, že něco je nejstarší, největší, nejmenší, tak je to proto, že ten dotyčný na sebe potřebuje upoutat, ale vůbec to neřeší, jak to je, ale to jsme se dostali do jiných témat. Ale samozřejmě kouzelné bylo, když Já jsem právě, kolegyně fotí hodně s lidmi, já jsem zvyklý, že fotím hodně bez lidí, takže mě tam dají tu několik tisíc let starou sochu, já si ji nasvítím a v podstatě já mám pro sebe tu smalou galerii, kde mám tu sérii těch sot, které po pár tisících letech vyhrabali, a tam jsem snímkoval, nebo letos zrovna jsem měl štěstí, že jsem měl možnost fotografovat Závišův kříž, v loňském roce relikvia svatého Maura, a když už jsme u té trojice, tak korunovační klenoty jsem měl už taky. Ale v tom Egyptě to je taková kombinace, jednak to fotit, kde ty přístroje, když je 100% vlhkost, ta elektronika to nemá ráda, ty filmy to taky nemají rádi, takže zase problém řešit, co s tím udělat, aby to fungovalo. Ale zrovna třeba jednu hrobku jsme moc nezdokumentovali, protože jsme ji se otevřela hrobka, vyklidili ji a než jsme tam přišli, tak spadnul strop. Takže jsme ji odklidili a do druhého dne zase spadnul strop. Takže se provedla základní dokumentace, protože jak jsou ty měkký, to jsou takový blátivý vrstvy, tvrdý vrstvy, tvátivý vrstvy. No a jak se tam po těch pár tisících letech dostal vzduch, tak to začalo vysychat a zase, jak občas, když mám nějaký seminář, zdůrazňuju, je důležité mít hezkou fotografii, ale důležitější je přežít. Takže ne, žádná fotografie nestojí za to, aby jsme zničili techniku nebo kohokoliv zranili. A dokumentoval jste něco, co už neexistuje? Třeba vy jste fotili pro přírodovědu nějakého vyhledového živočicha nebo rostlinu? Nevím, něco jako tasmánský tygr? Takhle, já nevím, jestli neexistuje, ale zrovna z toho Egypta jsem fotografoval výzkumy těsně před jasmínovou revolucí, takže spousty z těch předmětů, z těch hrobek, z těch skladů zmizelo a část těch mých fotografií je dneska na Interpolu jako ukázky toho, co se hledá. A u nás? Něco, co už není? U nás, no, zmizel, já jsem fotil s paleontologama, takže tam to bylo zajímavé fotit tu čerstvě vykopanou přesličku, kde právě mě napadlo, že by bylo hezký to porovnat, takže jsem kousek ve škarpě vyrval současnou přesličku, mám takhle vyfocenou tu 200 milionů let starý kmínek přesličky a vedle toho tu současnou přesličku, která žije u nás, a podobnou věc jsem udělal i s kapradinama. Takže to, co... A až mě to překvapilo, jak ta kapradina je prakticky úplně stejná po těch milionech let. Tak něco říct. No ještě teda k těm počátkům vědecké fotografie, tak ono zase se samým počátkem fotografie vlastně jako souvisí, jako by věda, to šlo ruku v ruce vlastně, jako dokonce. Ona ta fotografie je vlastně vědecký výsledek vědy. No, jasně. Tak ono dokonce jde říci, že vlastně jako ta první generace, a to je takové možná i specifikum vlastně fotografie v českých zemích, že to byli především vědci, kteří se zabývali vlastně jako daguerreotypií. A máme tady Florus Ignác Stašek, že jo, byl to vlastně jako vědecký pracovník, můžeme říci, který se zabýval jako fotkou. Petra Trnková vlastně jakoby dokázala, že to, co se považovalo za mikrodaguerreotypii řezu s tonkem rostliny, jeho dílem, takže není vlastně jako jeho dílo, že, ale bylo uděláno vlastně jako ve Vídni a tak dále. A ta zmíněná už Anna Atkins, jak jsem říkal, to byla vědkyně vlastně jako, která dělala kontaktní otisky na kyanotypě. V podstatě dělala jako fotogramy svých, tedy jako přesliček, lišejníků, to, co jí prostě zajímalo, čili to byla zase vědecká záležitost. To je jaký rok asi tak. A pak samozřejmě Purkyně, jeho snímky, studie pohybu, ty úsměvy. Konec konců ty experimenty. Všechno je vlastně jakoby vědecká záležitost. No a je to možno v podstatě ten pohyb, anebo ta změna tváře, po té, co to umístnila ty kolečka, to se dá považovat za počátky kinematografie. I tak, že jo, a zase počátky, které zase souvisely vlastně s vědou, že jo, Maybridge, Marej, že jo, hledání pohybu, věci, prostě jako studie pohybu, že jo, to všechno souviselo s vědou, čili to šlo ruku v ruce vlastně. Tak ještě máme asi dva okruhy otázek a zeptám se, jestli někdo z přítomných se chce na něco zeptat. Nikdo? Všechno jasné, žádná otázka. Tak abych se četl paní doktorky, já vím, že existuje kniha Nejstarší fotografie Olomouce. Mají nějaký ty český města nebo zahraniční města nějakou podobně krásnou publikaci, jako máte vy v Praze? No to se mě ptáte moc, to já nemám tak široký rozhled, bohužel, ale doplním jednu věc. No. Jak tady mluvíme i o fotografiích města a vůbec, tak když pomineme tedy to úplně počáteční období a dostaneme se, řekněme, k té druhé generaci fotografů, tak oni vlastně navázali na tu dobu, zlatou dobu vedut českých měst. Protože ta první čtvrtina 19. století, nebo možná polovina, byla prostě, to byl zlatý věk městské veduty. Jména jako Morštat, ty jsou všeobecně známa. A ty veduty se kupovaly, to byl opravdu oblíbený artikl a byla nadprodukce různých vedut. A to byla doba, která toužila po uvozovkách fotograficky přesném zobrazení toho města nebo té krajiny. A ta fotografie potom, tedy od těch 60. let, řekněme, to vlastně vyplnila tohle přání. Čili ta další generace fotografů, jako v Praze byl tedy ten zmíněný už František Fridrich a Jindřich Eckert a další, tak oni vlastně vplynuli do tohohle období toho zájmu o tu scenérii fotografickou. A víte, co je zajímavé, že oni vlastně nacházeli stejná místa, nebo zobrazovali tu Prahu ze stejných míst, jako ti vedutisté předtím. Prostě to byly, vlastně jenom se změnil ta metoda, ta technika, ale i to byly vlastně veduty jako města, tentokrát fotografické. A je strašně důležité, že vznikly v těch 60. letech už, protože ta Praha se právě v tomhle období, v tom desetiletí, začala strašně rapidně měnit. A zejména v oblasti tedy řeky, kde postupně vznikaly mosty, nábřeží a tak dále. A ti fotografové to ještě zachytili, dokázali stihnout ten okamžik, kdy ta Praha byla téměř stejná jako na těch vedutách v tom předcházejícím období. Tak ona ještě, to ještě trochu později, ale existuje ta slavná kniha, jak 4 fotografové po 100 letech fotografovali ty česká města, to je asi 1900 a 2000, ne? Taková velikánská knížka, kde jsou na stránkách srovnání přesně, jak ty města vypadaly. Ivan Luterer, že jo? 4 byly, ne? No, oni bohužel, myslím, že to vydával Jaroslav Bárta. Mám pocit, že se to, nejsem si jistá. To mám někde doma, to se může podívat. Letem českých, no. A oni teda opravdu, já teda si pamatuju, jak mi o tom vyprávěl dnes už nežijící Ivan Luterer, jak skutečně pro ně bylo obtížné hledat ty pozice, odkud byly ty snímky pořizovány kvůli novým stavbám, kvůli vzrostlým stromům a podobně, ale skutečně teda důsledně objížděli mnoho lokalit a snažili se maximálně věrně najít to stanoviště. Je to podobně výpravná kniha jako tahle. No, krásná kniha. K tomu hledání, to je totiž taková běžná disciplína u archeologů a památkářů. Když jste se ptali na to, co se fotí, tak vám zadají. Tady máme fotku z 30., 50. nějakých, udělej tu samou. Takže člověk jde do té krajiny, hledá, jednak samozřejmě problém se trošku změnil, takže se musí i trochu vymyslet, i jakým ohniskovým vzdálenosti a podobně. A třeba fotografie Levého Hradce od pana Borkovského, já jsem ty místa našel, ale stál jsem uprostřed houští. A aniž bych použil motorovou pilu, tak bych nebyl schopen ty snímky udělat. Je třeba si uvědomit, že současná krajina je mnohonásobně zarostlejší, než byla v období první republiky. Takže když se kouknete na hradech, zámcích, všude takové ty pohledy z těch vyhlídek z krajiny na hrady, zámky, jezera a podobně, tak z toho samého místa ten snímek udělat nejde a když uděláte snímek podobný, tak obvykle pomocí dronu nebo jiného zařízení těsně nad porostem. Takže jste o těch 20 metrů vejš. Taky jste mohl stát uprostřed silnice například, že? No, nebo zástavby. To byl první klub, kde by někdo z pléna neměl otázku. Opravdu máme o čem hovořit, nejméně 4 hodiny. Máte někdo otázku? Někdo? Nejsou tady ty... Ano, dostanete mikrofon. Hnedka. Dobrý den, Richard Papík, knihovník a učitel. Děkuji za poučení. Já bych se zeptal, když se přesouváme k té vědecké fotografii, zeptám se na kontroverzní věc, jak vnímáte buď negativně, anebo pozitivně vliv umělé inteligence na fotografii. Umělá inteligence je nástroj, jako každý jiný. A záleží, k čemu ho použijeme. Budeme-li používat k retušování, budeme-li používat jako nějaký nástroj, u kterého tušíme, co se děje, no tak je to podobné, jako kdyby jsme když budeme říkat, že je špatná, tak je to jako kdyby jsme psacímu stroji vyčítali, že na ním vznikla erotická povídka. Je to taky jenom nástroj. Ale podstatné je problém u těchto technologií je spíš jejich kontrolovatelnost a schopnost práce s nimi. A tadyhle se dostáváme k tomu problému, kde je hranice fotografie, protože pomocí umělé inteligence můžeme vytvořit obraz, který vyvolává zdání autenticity, ale autentický není, ale to je problém, který se koneckonců řeší u fotografie od jejího samého počátku, manipulace s fotografií, to znamená přesunutí předmětů, koneckonců, jak byly zmíněné první válečné fotografie, tak třeba u války na Krymu, kde se posouvaly, nemluvím o současné válce, ale o letech 1860–66, kde se kolem děla nahromadila těla, protože lidé chtěli, aby na těch fotkách to vypadalo, nebo autor chtěl, aby to vypadalo jako ty obrazy. A také ty první fotografie válečných konfliktů přinesly to zděšení lidí, že to najednou nevypadalo jako na těch obrazech. No, tak tady se s tím umělo hodně manipulovat politicky, ne? Přece vymazání Stojanského a manipulace s fotkou Pavla Kohouta a takové věci za totality. No, je třeba si uvědomit, že fotografie prostě není a nemůže být obrazem skutečnosti. Ano, pokud nikdy nebyla. Skutečnost je vícerozměrná, obraz v zásadě fotografický, že jo, máme samozřejmě jako různý ještě jako podruhy a tak dále, ale je v zásadě teda jako dvorozměrná, má dva jako rozměry vlastně, jako, jo, to je třeba si uvědomit a zase umělá inteligence, teď je to takový jako modní pojem, ale ona je tady s náma už jako docela dlouho, jo, jako v podstatě takových jako 30–40 let vlastně jako už jako to používáme, aniž si uvědomujeme, že to je věc jako umělá inteligence. A takhle asi by bylo dobré vlastně jako rozlišovat jako počítačovou grafiku, což je věc, kdy fotograf třeba něco vyrendruje, uměle vlastně jako vyrendruje v počítačovém programu a tak dále, ale pak je otázka, jestli mluvit pořád jako o fotografii, byť je to, když je to dílo vytvořené takzvanou umělou inteligencí, ale vzhledem k tomu, že on prostě jako to definuje vlastně jako z milionů jako obrázků, které byly obrazy skutečnosti, tak si pořád myslím, že je na místě jako ten pojem, a je to diskuzní teda, to pořád jako používat. Jako já osobně rozlišuju na fotografii, což je něco, co mělo svůj předobraz. V nějaký okamžik to existovalo, já jsem to zachytil. A to, pokud je to složeno z více obrazů, ale nebylo to předobraz, protože třeba může být snímek slunce, který je udělán z několika tisíc záběrů, ale je to vlastně v několika spektrech, považuju to za fotografii nebo aplikaci fotografie. A potom tomu všemu ostatnímu říkám fotografika, protože v okamžiku, kdy vemu 6 lidí vyfocených na různých místech a složím je do jednoho obrazu, ať už je to výtvarné dílo nebo záměr, manipulace, tak už je to fotografika, která by měla tomu divákovi nějakým způsobem napovědět. A myslím si, že podobně by se to mělo držet u těch výstupů umělé inteligence, že by se mělo tím označeným víc, proto mě osobně rozčiluje, když vidím evidentní montáž 20 fotek a pod tím je napsáno fotografie s nějakým názvem. Fotografie je obraz, záznam skutečnosti, že jo? Prostě a jestliže ta skutečnost se stává prostě jako třeba 500 obrázků, furt je to prostě fotografie. To jo, ale pokud je to něco, co mělo nějaký předobraz. A jestliže k tomu neexistuje předobraz, myslím jako fyzicky existující, nemyslím imaginaci autora, tak by to měla být už grafika. To prostě já mám jiný názor, prostě domnívám se, jako, že to je pořád jako fotografie. No, jako, Jo, no ale už je to koláž nebo asambláž, nebo... Jo, ale to je... Jo, to je pravda prostě sice, ale my vlastně, když tady jako mluvíme, že jo, tak se skládáme vlastně jako z x jako obrazů a každá fotka zachycuje něco prostě v minulosti. A my si to sestavujeme v mozku, že to je prostě jeden vlastně jako obraz. No ale třeba existuje, když jsme u těch vědeckých aplikací, například CT scan, není nic jiného než několik milionů rentgenových fotografií, které pomocí určitého algoritmu přepočítám do toho modelu. Ale ten model je výsledek, podobně jako já, když dělám 3D model paleolitické sošky, no tak udělám těch 500 fotografií a ty se potom Pythagorovou větou v podstatě přepočítají, takže vzniká ten třetí rozměr. A udělám model, který můžu vrtět nebo vytisknout na 3D tiskárně nebo takhle. Ale už je to výpočet těch fotografií, už by to mělo být, nemělo by to být, přestože to je z těch mých 600 fotografií, tak to, co se vytiskne, je 3D výtisk nebo kopie nebo něco, ale už by to nebyl. Ale není to grafika, to slovo grafika prostě tam je jako, jo, to je... No, já nevím, jak to nazývat, ale nemělo by se to nazývat, podle mě, fotografie. Ale já se vás zeptám jenom na to, jak se díváte, protože tady vidím, je to sporo tom, jestli je tam to původní, nemanipulovatelné nebo neskládané, anebo skládané, že to je fotografie. A já se zeptám, jak se dívat na dílo, když byste z tlustého Maradony udělali twigy, což jistě počítačem jde udělat, dokonce to i na Facebooku děláte. Je to ještě fotografie, nebo už je to nějaká transformace něčeho, nebo nechci říkat plagiát? Když prostě, nebo ještě to přivedu, když z jabka uděláte hrušku třeba, jako jo. Počítačem, což jde. Pro mě to je manipulace, která ve výtvarné oblasti bych s ní neměl problém, ale stejně bych, jako pro mě je to tak, proč bych linoritu říkal suchá jehla. Chápu, že to je jako diskuze, ale už se dostávám někam do... Není tam, jestliže jsem ze 3 jablek složil 4, tak už by to měla být fotomontáž. Nebo já nevím, jak to budu označovat, ale... No, pro mě ne. Pro mě už je to grafický výstup, nikoli fotografie, protože fotografie je to, co se naexponuje na citlivou vrstvu a jedno, jestli je to digitální, chemická, nebo nějaká, co bude, o který ještě nevíme. Vyvolali jste hezkou vědeckou diskuzi, to je, bude zaznamenáno, ale my si můžeme ještě zeptat na 2 historické věci. Jednak, jak je to s reklamní fotografií, jaká je nejstarší tady česká reklamní fotografie, a pak ještě, co ta dokumentace techniky, když bylo první letadlo, první auto, a tohle to všechno, o tom má muzeum nějakou dokumentaci, jak to tady vypadalo, když byla nová technika? To je dobrá otázka, ale na špatného kurátora, protože to je Národní technické muzeum, které má svoji perfektní sbírku, expozici a můžeme se bavit také o dějinách architektury, jejím záznamu nové, nebo asi starý 5 let, že jo? Muzeum architektury v Plasech, jo. Je tam prostě taky velká sbírka. Já bych jenom chtěl říct, jak jste se tady ptali na tu Olomouc a Prahu. Paní doktorka možná ve své skromnosti zapomněla, doufám, že to říkám správně, na zmizelou Prahu. To je obrovská série, já asi mám všechny, protože jsem taky na něco ujetej, knížky, které jste z velké části dělala vy, pokud se nemýlím. No, tak dobrý, tak z velké části, ale to je prostě dokonalý záznam o tom, jaká byla Praha. A tam máme nejrůznější věci. Třeba ten industriál, že jo? Vývoj průmyslu, mostní všechno. Stavitelství, komunikace a podobně. Nemocnice, nádraží, všechno. Jo, to všechno tam samozřejmě v tom je. A je to navíc teda podle mě na výborný grafický úrovni. A ještě jedna taková, možná ode mě nečekaná prostě douška. Já strašně moc přemýšlím na tom, jak dělat v současné době fotografické publikace. Fotografické publikace musí mít kvalitu, hloubku, vazbu a tak dále. Jsou strašně, ale strašně drahý. Proto se mně líbí, jak jste vytvářeli se svými kolegy tu vlastně zmizelou Prahu nebo ten záznam, že jsou to dostupné publikace, které jsou prostě na určité úrovni, ale ty fotky v tom zůstávají. Já mám před sebou nějaký projekt o české divadelní fotografii v našich sbírkách, který má za 5 let vít. Já se přiznám, že volím právě z toho důvodu, že tam můžu mít stovky stovky fotografií ve velmi hlubokém rozlišení. Můžu tam mít prostě vyhledávače a podobně. Už teda už publikaci elektronickou. Protože jsou tam ještě další a další rozměry a hlavně dostupnost. A ještě jedna poznámka, která se myslím týká všech vědeckých oborů, kde nám naši vědečtí pracovníci, studenti a odborníci hledají informace. No a jak je to znám? Ještě třeba podívejte se na tuto knihu, že to je krásná vzorová prostě publikace a není nad to rozkoš vlastně jako si teda jako prohlížet list po listě vlastně tu knížku, to ta elektronická prostě ta magie v obrazovky, na který prostě jako čučíme, vlastně všichni jsme nuceni čučet na ně prostě a tak dále. Jo, to je úplně jiná zprostředkovaná informace. I technologicky je to vlastně jako jiný, že jo, prostě jako... Ale fotografie je objekt, to je v podstatě jo. Socha, že jo? Ještě, ještě jako prostě to nedá, pardon. Jako ještě tu poznámku, když teda máme dílo 1857, Oscar Gustav Rylander, Dvě cesty života, legendární fotografie, kdy stařec ukazuje dvěma mladíkům, ony dvě známé možnosti cesty životem, cestu dobra, cestu zla. A to je montáž vlastně z 27 snímků. Nikoho nikdy nenapadlo to označovat jako fotografika, že? Je to z 27 snímků. A to byla běžná tvůrčí metoda vlastně v tom 19. století. A je to fotografie. Tady jde spíš o ten problém, že sám jste řekl, že to je fotomontáž. No, jasně. No ale tak by tam mělo být napsáno, že to je fotomontáž, nikoli, že je to fotografie. No, takhle, já tenhle, proč ten problém ve bytostně výtvarném oblasti tohle to neřeším, i když o tom s kolegama diskutuju, se spolužákama a podobně, ale právě při aplikované fotografie, která se používá třeba zrovna architektura nebo podobně, tak trvám na tom, že potřebuju vidět, jestli někdo nedeformoval. To je i problém už třeba použití objektivů nebo shiftový objektivy a podobně. Pokud tu fotografii chci použít jako svědka, jako pro vědeckou nějakou aplikaci, tak bych měl mít co nejvíc údajů pohromady a ta fotografie, kromě digitálních metadat a podobně, bych měl vědět o tom, jak moc byl ten obraz manipulován. A proto třeba u té aplikace vědecké fotografie, konec konců už od baroka a potom se to používá ve fotografii, se dělal ten předmět, když jsem ho chtěl zezadu, tak jsem za něj dal zrcadlo. A nebo podobné různé věci. A myslím si, že, pokud ta fotografie je složená z více snímků, tak by ta informace, pokud se to má používat jako pro vědeckou aplikaci, pro odbornou publikaci nebo pro nějaké jako svědectví, tak by ta informace tam měla být. Ale ono se to právě tím, jak se prolíná ta oblast výtvarná, a protože je to taky fotografie, tak právě se to nedodržuje už často už ani v té odbornější oblasti. Jo, to byla samozřejmě v té odborné oblasti ve vědecké fotografii, to je naprosto jasný, že jo, vědecká fotografie v to počíná i kriminalistickou fotografii, že jo, třeba to je absolutně. Proto já jsem s tím tak jako nedůtklivý a otravuju s tím, protože aby se... To je jasný. Na Vanilice jsme jako vědecký spor ještě nezažili. Ale tak kdy začíná česká reklamní fotografie? To je nějaká velká firma, Škoda, Baťa nebo kdo? No, otázka je, co vememe za reklamní fotografii. Tak většinou se plakáty ještě malovaly dlouho, že jo? Nebo nějaké reklamy? Já takhle, tenhle obor jsem nedělal, ale v podstatě i dneska, jako co vemete za reklamu, jestli je to jenom zobrazení něčeho komerčního, nebo... Tak my, když jsme tamhle s Karlem Majstrem vydávali kuchařku lékařů českých, tak existují speciální firmy, které uvaří jídlo a vyfotí ho, že? Kterou jsme to si dohodili tehdy. Takže jako dneska na plakátech, když se jdete po dálnici... Ale tak jako, takhle, pokud vás to zajímá, co se týče tištěný, tak to je to, co jsem zmiňoval na začátku, jak jsem tady trošku udělal ten zmatek. Tištěná fotografie může být i vznikem autotypického štočku, což jsou 70. léta 19. století a rozdělení fotografie do rastru, že se mohla začít množit. Do té doby to byl buď podle kresby nebo podle fotografie udělaný grafický list, který se dal tisknout. Takže využití fotografie pro reklamní tvorbu souvisí až s možností šíření tiskem, pokud to nebereme jako tu fotografii, kterou si někdo dal do výlohy lékárny a lákal na pohled na louku nebo něco podobného. To jako záleží, co budeme to brát. Dobře. Tak, jestli nemá někdo další otázku, tak ještě požádám takhle všechny dokola, aby řekli, kam si myslí, že ta jejich část fotografie, nebo kam dneska fotografie spěje z vašeho hlediska. Tady padlo tolik zajímavých témat a tolik... První, co mě na tom úplně nejvíc zaujalo, je jak ta... Ne, to si uvědomuji dávno, ale uvědomila jsem si to znovu, jak je ta fotografie netrvalý médium a jak vlastně funguje v podstatě jenom, když ji nějakým způsobem aplikujeme, protože to, co jste říkal vy hned na začátku, těch miliony dat, které vznikají každý den, opravdu obrovský řeky fotografií, které se ztrácejí v nicotě, pokud není nějaký vyšší účel, co s těma fotografiemi dělat potom dál, tak jsou opravdu ztracené. Jo. Já na to médium nesmírně věřím. Myslím si, že je to stejně bohatý obor, jako je cokoliv psaného. A stejně tak, jako je tolik segmentů psaného textu od vědecké literatury přes červenou knihovnu, přes abstraktní poezie a nevím co všechno, tak to samé platí pro fotografii. A jsou věci, kdy jsou obrovské spory o tom, jestli fotografie umění nebo není umění a jestli tohle je správné nebo tohle. V současném školství se bijou určité trendy jako konceptuální fotografie versus takzvaně mrtvá dokumentární fotografie. To všechno je nepodstatné. Jo. Já si myslím, že všechny ty segmenty fotografie mají svůj smysl. Ten technický vývoj, včetně umělé inteligence, má taky svůj smysl. A jde vlastně vždycky o to, co z toho vznikne. Já osobně miluju fotografické knihy a myslím si, že to je jedno z nejúžasnějších zachování té fotografie. A vůbec mi nevadí, že vzniká tak strašné množství toho odpadu, protože to nikoho jako nezabíjí tady tohle. Takže já na fotografii strašně věřím. To tak krásně řekla, že těžko k tomu dodat vlastně jako něco navíc. Ještě si myslím, že je jako naší takovou jako povinností, bych jako skoro řekl, jako pečovat, maximální možné míře prostě jako pečovat, jak zachránit, vlastně uchovat to svědectví fotografií z minulosti. A tím mám na mysli fotky, které vznikly včera, jako kvalitní fotografie, můžeme diskutovat, co to je kvalitní fotografie a tak dále. Ano, ale jde i o ty práce vlastně jako staré desetiletí, jako i teda jako o některé jako 160 let, jako třeba prostě tomu by se měla věnovat a věnuje se už takových jako 20 let jako ve zvýšené míře, jako u nás i tomu velká pozornost, ale pořád si myslím, že to je málo a pořád jako vádat, zkoumat, jako vnášet, vynášet vlastně jako na světlo nové poznatky, hledat vlastně jako a zachraňovat vlastně jako památku těch minulých vlastně jako generací, těch minulých vlastně jako velkých fotografů, který určitě prostě tady taky byli, že jo, byť třeba jako ve stínu nějakých anglofonních prostě a frankofonních vlastně jako oblastí, ale byli tady jako významní tvůrci. A pak také, jak zaznívají někdy i stesky vlastně, jako že se tolik vlastně fotí a ty mobily a že to je vlastně jako nekvalitní a tak dále. Ono je třeba si uvědomit, že prostě jako ne, je to prostě vývoj, který tady prostě je a bude a ne každý vývoj znamená jako pokrok. Tak, jako zase ironická poznámka nakonec, tak předávám. Tak já nevím, co už bych dodala, ale já sama jsem strašně vizuální člověk, mám ráda fotografii, mám ráda obrázky a musím říct, že mě mrzí, že jeden typ fotografie, kterou já naprosto zbožňuju, a to je fotografie 60. let, takové ty žánrové pohledy na lidi, teda abych to řekla, že to dneska téměř nemůže vznikat, protože byste museli mít od těch lidí, nebo může to vznikat, ale nesmí se to publikovat, protože byste od těch lidí museli mít svolení. Jo. A to já vidím jako strašný problém té fotografie, protože to je jeden ze žánrů, který je nejvděčnější a mě teda v té fotografii chybí. A pak si teda za sebe bych ráda, aby nám do muzea ještě přišly nějaké pěkné přírůstky. Já samozřejmě řeším to zachování těch 160 let starých fotografií a myslím, že se nám to daří. Máme moderní depozitáře v Terezíně, klimatizované, kontrolujeme už taky díky tomu, že s tím pracuji desetiletí, tak vidím, že se s tím něco trošičku i děje. Že jo? To není to, že by to bylo ve stejném stavu jako třeba před 25 lety. Takže to je jedna věc, ta ochrana, kterou ten muzejník má určitě na starosti. A samozřejmě, že mám obrovský starosti, ale máme taky na to odborníky, kteří nám to vždycky řeknou jinak, že jo? Před 5-10 lety, jak zachovává digitální fotografii. A já nejsem nepřítelem digitální fotografie. Vemu si výborné fotky, aspoň z mého oboru, jak teda některých fotografů současných, který dokumentuje náš divadelní ústav, nebo Františka Ortmana, který úžasně fotí nový cirkus, prostě tou veřejnou intervenci, imerzivní divadlo, všechny tyhle ty formy té teatrality, které jsou ve veřejném prostoru, tak k tomu máme skutečně široký pole zachovat teda pro další badatele, zájemce. No a samozřejmě, že tam je ta spousta, jak mluvila paní doktorka Bečková, těch nejrůznějších právních konsekvencí s tím, kdo může být prostě snímán, kdo může být publikován a tak dále. Takže je to taková práce, kterou bych ještě rád chvíli dělal, ale spíš na to chystal moje následovníky. Já jsem si tady vzpomněl na jeden takový příběh, co se vypráví o mistru Sudkovi, že k němu chodili ty učmuč a chodila tam taky jedna stačná, nosila mu furt nějaký fotky. A on říkal, no a o co vy se tak jako zajímáte? On říkal, mistře, já dělám jenom tu fotografii. A on říkal, a to bude možná ten problém. Protože ta fotografie, pokud není provázaná s tím pozadím, s tím znalostím oboru, který zaznamenáváme, s technologií, s lidma, který chceme fotit, s tím naším oborem, tak pokud ta fotografie je totiž jedna věc, a to bychom neměli zapomínat, fotografie je součást komunikace a když nemáme co říct, tak podle toho ty fotky vypadají. Takže ať máme co říct a ať jsou ty, kteří to chtějí poslouchat. Tak já si myslím, že pan profesor Zima řekne závěrečné slovo k fotografii, třeba i z chemického hlediska. Tak já hlavně děkuji vám všem, že jste přišli, že to prostě byla opravdu zajímavá diskuze a dovolím se ještě pozvat na příští kluby, takže v říjnu budeme mít klub o zdravotnických zákonech, že jich je málo, jestli jich je málo nebo moc. Pozvali jsme těm zdravotnickým právníkům, kterých přijde několik, jako oponenta Tomáše Sokola. Vidíme, přijde doktor Mach z lékařské komory, takže to bude určitě zajímavá diskuze, Teska Arnoštová. A v listopadu uděláme klub takový částečně odborný, částečně laický na téma preventivního užívání antibiotika, zneužívání antibiotika, to bude poslední letošní. Takže vám všem děkuji, že jste přišli a doufám, že to pro vás bylo zajímavé. To jste zde, jste zváni na občerstvení, ještě můžete s našimi hosty popovídat a doma vám také přeju hezký večer.